Vítejte u pilotního dílu Zajímavosti. V tomto pilotním díle se budeme zabývat lidským tělem. Takže jdeme na to. V lidských ústech je více bakterií než celé lidské populace na Zemi. Chemikálie v lidském těle mají hodnotu okolo 3650 korun. Lidský mozek během spánku přehrává vzpomínky pro jejich lepší zařazení v dlouhodobé paměti. Svět vidíme o 80 milisekund pozdě. To je totiž doba, za kterou mozek zpracuje obraz. Lidé jsou bioluminescenční. Bioluminescence je výroba a emise světla od živých organismů. Je to forma chemioluminescence. Avšak lidské oko je tak slabé, že může zaznamenat světlo o 1000x slabší hodnoty. Největším lidským orgánem je kůže. Při prudkém nadechnutí se do těla vleje enzym, který je zastírá za pocit štěstí. Ale pokud se neumíte hodně nadechovat, pořád jsou tu bublinkové folie. Pro vaše tělo je více námahové se mračit, než se usmívat. Pro úsměv je potřeba 17 svalů a pro zamračení 43. Proto se radši usmílejte, nechte svaly odpočívat. Mozek spotřebuje stejné množství energie jako 10W žárovka. Lidská mozková buňka může pojmout až 5x více informací, než je v encyklopedii. Vyjádřeno v číslech, kapacitou mozku je až 1000 TB. Každý člověk má jedinečnou vůni. Výjimkou jsou jednovaječná dvojčata. Nos si může zapamatovat až 50 000 různých vůní. Takže když jsme teď slyšeli, že každý člověk má vlastně svoji vůni, tak můžeme poznat teoreticky 50 000 různých lidí. Ráno jsme o 1 cm větší než večer. Je to díky chrupavkám, které se stáním a sezením během dne stlačují. Nejsilnější lidský sval v těle je jazyk. Na vykonání jednoho kroku je potřeba až 200 svalů. Na lidském obličeji rostou chlupy nejrychleji z lidského porostu. Kdybychom se celý život neholili, průměrně bychom měli 9 metrů dlouhé vousy. Každým dnem ztrácíme 60 až 100 vlasů denně. Na lidském těle je stejný počet chlupů na centimetr čtvereční jako u šimpanze. Avšak lidé mají chlupy světlejší a tenčí, proto nejsou tak vidět. Lidský vlas žije okolo 3 až 7 let. To je docela stařík, ne? Ono, lidský vlas je prakticky nezničitelné, pouze hoří. Avšak voda, změna klimatu ani mráz mu neškodí. Taktéž nějaké kyseliny a dost chemikálí. Během života vyprodukujeme tolik slin, že bychom pomocí nich naplnili 2 plavecké bazény. Po celém světě se uskuteční až 120 milionů styků denně. Největší buňka v lidském těle je ženské vajíčko. Až 1 mm. Kdežto nejmenší je mužská pohlavní buňka sperma. Těhotným ženám se nejvíce zdá o žábách, červech a pokojových rostlinách. Jako jestli to má něco o tom, že žába žere červo na pokojové rostlině? Já nevím. To je asi zajímavý výzkum. Děti se rodí s modrýma očima. Pondělí je, co se týče infarktu, nejrizikovější den v týdnu. Proč asi? Zaznamenaný rekord v nespaní je 11. Avšak tento experimentátor měl silné halucinace. 90% nemocí je způsobeno stresem. Lidé jsou jediný tvor, kteří jsou schopni produkovat slzy způsobené emocemi. A teď pro závodníky. Při kýchání vykašláváte objekty až rychlostí 160 km v hodině. Takže je dost důležité si dávat ruku nebo lépe kapesník. Informace se v různých typech neuronů šíří odlišně.
od 2 km za hodinu až po neuvěřitelný 430 km za hodinu. To je rychlost, kterou jezdí rychlovlaky v Japonsku. Pro tento díl zajímavosti je to všechno. Pokud se vám zajímavosti líbí, není nic lehčí, než dát like. Podle toho poznám, že mám v další tvorbě zajímavostí pokračovat. A s váma loučím a čau u dalších videí.